Čau přátelé, vítám vás u nového videa u mě na kanále a aktuálně se nacházíme v Praze na Střížkově, kde se nachází Ďáblický hřbitov. Ano, je to logický, že Ďáblický hřbitov se zrovna nachází na Střížkově, je to vlastně z toho důvodu, že dříve tady byly celkem spory o území a ty dvě části si to furt přehazovaly, komu ta část patří. No a v době vzniku se tady to vlastně jmenovalo Centrální pražský hřbitov, protože měl patřit do sítě tří hřbitovů. Jeden z nich je Olšanský a další na Chodově, ale ten chodovský nebyl postavený, takže tady ten s Olšanským patří do té sítě centrálních hřbitovů tady v Praze. A je to vlastně druhý největší hřbitov tady v Praze, co se týče rozlohy. A taková zajímavost je, že to je jediný hřbitov v kubistickém stylu v českých zemích. No a byl postavený v letech 1912 až 1914 podle návrhu Vlastislava Hofmana. Mezitím, co si tady Adélka hledá 4 lístek a do další 5 lístek, který před chvílí našla, tak se můžeme tady podívat na louku rozptylů. Tak teď jsme v části, která se nazývá Les vzpomínek. A tady vlastně to funguje tak, že tu jsou stromy. A jak můžete vidět, tak je tu vždycky taková cedulka u nich se jménem. A občas je tam datum narození a datum úmrtí. A je to z toho důvodu, že vlastně ten Les vzpomínek funguje tak, že pokud vám zemře třeba někdo z příbuzných, tak ho nemusíte pohřbít klasicky do hrobu, ale jeho urnu s popelem vlastně zakopete přímo tady u stromu, u jeho kořenů. A tím pádem ten člověk může dát své tělo a ten strom díky němu může třeba vyrůst o něco vejš. Tak tady ta kubistická stavba slouží jako smuteční síň. A tady na druhé straně máme stále ten Les vzpomínek. Teď jsem chtěl říct trochu jiný název lesu, ale pak jsem si uvědomil, že nejsme v Japonsku pod Fuji. Tak dokonce tu mají studničku, pokud se tomu dá tak říkat, v kubistickém slohu. To je hustý. A jinak tady i třeba odpadkový koše. No je to tu opravdu jako rozsáhlé. Vlastně je to tady takový spíš park v téhletí části, což je jižní část. No a to je takový klidný místo. Což by asi mělo být. Tak tady je opět louka rozptylů. Jsou tu i vyhrazení místa pro svíčky a květiny. Mezi těma všema živýma stromama je tady jeden takovýhle, na kterém skoro nic nekvete. I když co koukám, tak trochu kvetů to má. A je to takový pěkný protiklad k tomu všemu životu, co tady je. Protože tady je krásně zeleno. Tak jsme tady na tomhle rozcestí, kde se všechny ty cesty scházejí, těch dvou kruhů. Když se podíváte na mapu. No a teď půjdeme tady k pomníku obětem druhé světové války. Tady obcházíme ten kruhový labyrint, co tady je, kde vlastně je čestné pohřebiště padlých za druhé světové války. No a je to tady jako dneska jak hezky, svítí to sluníčko, není úplně vedro. Tak je taková fajn procházka, trochu mi to připomíná, jako kdybych byl v Lidicích, akorát tady je mnohem taková klidnější atmosféra, nebo to aspoň tak na mě působí. Tak a tady už je vstup do čestného pohřebiště. Už jsme tu.
na tomhle čestním pohřebišti jsou taky hroby jugoslávských a italských partizánů a taky oběti pražského povstání. Tak přátelé, já se řídím jednou mapkou, kterou jsem našel na jednom webu, který najdete v popisku. No a tady za mnou by měly být pravděpodobně neznámé hroby, což jsem pochopil, tak by právě měly být například pohřbení sebevrazy, nebo lidi, nebo spíš těla lidí, kteří byli použití na pitvu a tak podobně. Ale bohužel mi to tady přijde spíš jako nějaký skladiště kontejnerů, takže nevím. Tak teď jsme v oblasti, kde už jsou klasické hroby. A tady v té části by zrovna měly být dětské hroby. A tady je část hřbitova, kde jsou pohřbeny političtí vězni z 50. let. A tady hned je i ten dětský hřbitov. Tak jak nám tenhle ten náhrobek říká, tak v těchto místech byly v letech nacistické okupace uskladněny ostatky vlastenců, kteří položili své životy za svobodné a demokratické Československo. A mezi nima je i Gabčík s Kubišem, kteří vlastně se v květnu 42 pokusili udělat atentát na Reinharda Heydricha, který ve výsledku byl úspěšný, ale ne za stolik, aby nakonec nezjistili, kdo to udělal. A díky tady tomu vlastně činu Německo zlikvidovalo obec Ledice. Tady úplně v rohu jsme našli hrob Ludvíka Kučery, který zemřel na následky utopení v koncentračním táboře Terezín, který je vlastně kousek od nás, od Roudnice nad Labem. A už odtamtud mám taky natočené video, akorát jsem ho ještě nespracoval. Možná znáte příběh tady Josefa Taufera, což byl římskokatolický kněz v malé obci v Číhošť u Letče nad Sázavou. A v jeho vlastně kostele se stal zázrak, kde vlastně se pohyboval kříž. No a jelikož už to bylo v období komunistického režimu, tak komunismus byl samozřejmě velký utlačovatel jakýhokoliv vyznání, protože sám komunismus je v podstatě vyznání, se dá říct. No a bohužel tenhle ten kněz byl v Praze pak umučen. No, jeho osud mu vůbec nezávidím. Tohle by měla být původní neboli stará obřadní síň, co jsem se dočetl. A my už se taky dostáváme k původní bráně. Tady můžete vidět pak hodně ten vzor toho kubismu. A samozřejmě i ten plot tady kolem dokola je ve stejném slohu. Mně se tady ten sloh docela líbí. Třeba Kovářovičova vila, která je na Rašínovo nábřeží, tak to je taky pěkná. Chvíli jsem tam pracoval. Tak přátelé, my už jdeme ke vchodu, lomeno k východu a půjdeme k autu. Takže nás čeká tady ještě chvilka procházky přes hřbitov. No a já vám děkuju, že jste tohle video shlédli. Třeba jsem vám něco nového ukázal. Pokud se vám líbilo, zanechte tu like nebo nějaký komentář. Samozřejmě budu rád, pokud mě budete odebírat. No a budu rád, když se podíváte i na nějaká jiná videa. Určitě během tohohle videa tam naskočily nějaký karty, takže klidně na něco se podívejte, když budou teď tady. Tak jo, mějte se. Čau.